nedoskočil ani nikdo z jeho spoluhráčů a Brian Linsen si koupil odpustek. Za neproměněnou šanci před chvíle skákal úplně sám, tak ještě není vylečena. Hrozně nebezpečný prostor, to je věc, která je daná systémem. Tam zkrátka hráči... Jedna jedna! Do třetice všeho dobrého, Josef Šurál doťukl míč po hlavičce a dokázali přehrát při této herní činnosti defenzivu soupeře. A Janko pohodově vyhrál hlavičkový souboj. V podstatě on sadí žádný souboj nekonal. V momentě, když jsou ty hráči jako Kaja, za ním Janko rozběhnutí, na zadní to zavíral právě skórující Šurál.